to, co tedy říká prezident Macron, na to, že by se měla evropská politika konzultovat s občany, že by se o ní mělo mluvit mezi lidmi, protože koneckonců často přicházejí nejrůznější změny a my o nich nejsme ani informováni, takže je nemůžeme vlastně ani přijmout za své, i když mohou být často třeba pozitivní ty změny. Takže je dobře, že tady byla ministryně francouzské vlády, že přijela do Prahy, že vysvětlovala to, co Evropská unie vlastně znamená, kam by měla směřovat. To je jednoznačně pozitivní a pokud chceme v Evropě hrát nějakou roli, tak musíme samozřejmě o těch věcech mluvit, hovořit a vydiskutovávat si je. Jak kriticky, tak třeba i pozitivně. Základ je ta debata, takže to je dobře. Co mě trochu překvapilo, je, že tak důležité téma nebylo pokryto žádnými sdělovacími prostředky, že zde nebyla třeba Česká televize, Český rozhlas. Přitom jde opravdu o závažnou věc. Víme, že skoro každého občana v České republice trápí to, co se v Evropě odehrává a není o těch věcech informován. Nevím, proč to tak bylo, ale rozhodně je to špatně, protože tyto debaty jsou dělány pro občany. Sem se samozřejmě nemůže vejít 10 milionů lidí České republiky, může se sem vejít pouze 200 lidí, ale to téma je důležité opravdu pro všechny. Takže toto bylo, si myslím, špatně. Bylo by také důležité, aby v budoucnu, pokud ty diskuze budou probíhat, tak aby bylo přítomno více aktérů toho veřejného života, protože tak toto připomínalo spíše takzvané one-man show, že zde byl premiér, byla zde ministryně, takže to je samozřejmě velice důležité, ale myslím si, že by zde třeba měli být na tom pódiu i nějací odborníci, aby mohli odpovídat na otázky občanů fundovaně a ty věci vysvětlovat. Já bych vám chtěl velice poděkovat za to, že jste přijela do Prahy, že jste přijela do České republiky a že jste velice trpělivě vysvětlujete některé věci, které s Evropskou unií souvisí. Myslím, že je to velice důležité a to, že prezident Macron vlastně navrhli tyto občanské konzultace, tak myslím, že zamířil přesně do černého. Jeden z těch důvodů, proč myslím, že v celé Evropské unii a v celé Evropě, nejen tedy v České republice, sílí jakýsi euroskepticismus, je to, že občané vlastně té politice nepříliš rozumí. A nemyslím si, že by to byla chyba těch občanů. Je to chyba podle mého názoru politiků. Je to chyba politiků jak na evropské úrovni, tak myslím si, že je to chyba, a u nás to hraje do velké roli také, politika na lokální úrovni. Proto velice oceňuji to, že přijíždíte sem do Prahy a doufám, že uvidíme více evropských politiků v České republice, i když to třeba někdy nebude úplně tak jednoduché. Protože u nás po Evropské unii, a myslím, že v této debatě to bylo docela zřetelné, panuje celá řada mýtů a celá řada nepravd a mýty a nepravdy vlastně vycházejí z neinformovanosti. Takže ještě jednou za toto děkuji. Já bych se teď chtěl zeptat na jednu věc, to pana premiéra a potom vás, nebo respektive na dvě věci. Je strašně dobře, že jsme se tady setkali, napočítal jsem tady asi 200 lidí, ale úplně nevím, jestli to stačí právě pro ten účel těch občanských konzultací. Nevidím tady žádná média, možná se mýlím, nevidím tady Českou televizi, asi mi to někdo vysvětlí, proč tomu tak je, ale je důležité, aby se takovéto debaty kritické přenášely do celého prostoru. Takže toto bohužel, pokud se tady budeme takhle scházet, tak to bude ztráta času opravdu pro vás, kteří se přijíždíte z té Evropy, takže to je důležité. Myslím si taky, že by to neměla být akce jedné politické strany, i když si toho vážím, že pan premiér tuto konzultaci zorganizoval, nechť mu čest v tomto, ale mrzí mě, že zde není a možná byli pozváni, já nevím,
že zde není více europoslanců, kteří by mohli také odpovídat na řadu otázek, které zde zaznívají. Takže bych chtěl se zeptat, jakým způsobem budou ty konzultace probíhat dále, jestli je v plánu i přizvání třeba opozičních stran, kritiků pro evropských politiků, tak, aby mohli celorepublikově o této věci diskutovat. A takže to by byl dotaz na pana premiéra, a jestli mohu na paní ministryni, jestli už se nějakým způsobem ta vize Evropy začala formovat mezi třeba Německem a Francií, protože co si budeme povídat, Francie a Německo jsou dva největší státy, bude důležité, jak budou i oni tu vizi ovlivňovat, protože jak vidíme, my malé státy, a dnes to pan premiér tak trochu ukázal, a omlouvám se, že jsem takto kritický, prostě vizi nemá. Nemá vizi Evropy, nevíme, co od Evropy chceme, nevíme, jak by měla Evropa vypadat. Ano, jsme malý národ, máme, i když, jak se říká, jsme středně velká země, ale prostě tady ta vize chybí. Trochu mě mrzí, že budeme jakoby dohánět to, co se bude v té Evropě dále utvářet, ale tak nějak to je. Takže já to zopakuju, omlouvám se, že jsem mluvil takto dlouze. Jak budou pokračovat tyto konzultace, jestli budou přizváni i další političtí aktéři, protože myslím si, že to je otázka celé politické scény, to, jak by se měla Evropa utvářet, aby na tom pódiu nebyl pouze jeden zastupitel jedné strany, protože pak je to one man show. A paní ministrině, jestli má nějaké informace o tom, jestli už probíhá nějaké diskuze mezi Německem a Francií, ale jsou nějaké konkrétní představy, jak by se Evropa měla změnit. Děkuji. No víte, pane Hrše, vy jste to zase spolitizoval. Já chápu, že budete kandidovat do Senátu a potřeboval jste to říct, tak nevím, byl jste tady od začátku, já jsem jasně řekl, jako mám vizi Evropy. Já jsem to dokonce napsal i do knížky, možná jste ji nečet. To je jedna z mála vizí, které tady máme. Baťa ji napsal 1937 a já jsem jim napsal teďka. 400 tisíc těch knížek jsme rozdali. Takže ta vize je jasná. Větší vliv členských států, méně vlivu Evropské komise a ty čtyři základní svobody, které jsme ještě nedosáhli. To znamená bránit ten kontinent, tu celou Evropu. Ne ten Schengen nesmyslně vymyslený. Jo? Takže to je ta bezpečnost, společná bezpečnost a svobodný vnitřní trh, který stále nemáme. A svobodný přístup našich lidí na pracovní trh a tak dále. Tak já nevím, jak to mám vlastně říct. Takže méně integrace a tyhle základní věci, které kdysi Jacques Delors formuloval a ty jako nemáme. Takže můžu vám to dát i ve vydání, mám to i v angličtině, tu knížku, a rozdávám to na počkání a je to skvělá vize naší země na 18 let. Takže to, že jsem to byl můj nápad tady to udělat. Ano, a koho pozval pan Chmelař, tak to vám řekne. Byl tady pan Schwarzenberg, vidím tady pana Picla za ČSSD a nevím, přišel kdo chtěl. Jo, já nevím ani koho jsme zvali. Jo, takže já nemám problém, my jsme se přece potkali, pan předseda Fiala mě požádal, aby jsme společně si sedli, všichni předsedové stran byli u mě na úřadě vlády, jsme si vyměnili názory na Evropu, víceméně si myslím, že tam máme jasné společný postup, tak máme tady celý harmonogram. Jo, a toto není politická akce, to je v podstatě nápad, jak realizovat tu iniciativu pana Macrona. A to, že máme konání těch konzultací v regionech až do října podle jednotlivých měst, takže nevím, nech mě pan ještě tady tajemník Meleš doplní, jak jste vlastně zvali, koho jste zvali. Mě jste taky zvali, tak jsem přišel. My máme v naší databázi 10 300 000 e-mailů, tím pádem jsme neposílali pozvánky na všechny, ale ta pozvánka byla veřejná. Mohl se přihlásit úplně kdokoliv a registrovali jsme všechny, kteří se přihlásili. To je, myslím, důležité. V těch regionech pak bude ta
to gro té celé debaty. Ta debata není o tom, není o Praze, tady je to publikum specifické a určitě v regionech bude ta debata jiná. A potom v těch krajích budeme rovněž dělat výzvu všem subjektům, aby se mohli připlnit k těm regionálním událostem. Tohle je slavnostní zahájení, už protože je v Praze, tak samozřejmě to publikum nemůže být reprezentativní celé země, budeme mít přinejmenším 10 akcí až do října a v Praze se uskuteční možná závěrečná další konference.